nájsť skutočný talent. To chce občas pritvrdiť. Ja som pro ano. Ja dávam ne. Výhovorky, výhovorky. Slávik. Bolo to príšerné. Možno príde o nervy. No šplhla si, si šplhla. Našťastie vás nepoznám, ani vás nemám rád. A naozaj to bolo trápne tu sedieť. Myslíte si, že toto je číslo, ktoré zaujíme Simona Cowella? Kto sa zapáči Marešovi? Ja. Říkám dobře, chod tvrdome. Aha, ano. Ne, ale bolo to opravdu jen tak. Málem se no ano. Vďaka komu? Co jsi mi to udělal? Neboj, já to nechci, slib mi, že to bude hezký, že bude sexy. Bude bílá plakať. Kdybych to mohla změnit, tak bych to udělala, ale nemůžu. Největší súboj pokračuje. Československo má talent. V neděli o 20:20 na Jojke.